Korzo nechceme, řekli Plzeňané v referendu, které se konalo 11. a 12. ledna. Zároveň tím plzeňskou radnici zavázali, aby učinila veškeré kroky, které může, aby zabránila stavbě obchodního zařízení na tomto místě. Celá kauza Korzo odstartovala už v roce 2007, kdy se objevily první informace o tom, že by se Dům kultury mohl zbourat. Tehdy tomu ale příliš lidí nevěřilo, byla to jenom nějaká chiméra a hudba budoucnosti. O 2 roky později investor, firma Amadeus, představila svůj záměr postavit na místě Domu kultury Invest 6patrový objekt s desítkami obchodů, se stovkami parkovacích míst. Ve chvíli, kdy město vypsalo architektonickou soutěž, za několik měsíců ji bez konce, bez nějakého závěru zase zrušilo, se zdvihla obrovská vlna odporu, která vyústila právě až v referendum. A o referendu, o tom plzeňském, co to může znamenat pro Plzeň, jaké kroky má nyní vedení města udělat, ale i o referendu obecně si budeme dneska povídat v plzeňském ateliéru Artefakta a já vás tady dneska vítám. Našimi hosty dneska jsou architekt Pavel Domanický, kterému je 39 let, pochází z Plzně a živí se jako kurátor sbírky architektury v Západočeské galerii v Plzni. Už déle než 10 let spolupracuje s Plzeňskou aliancí, za níž také mnohokrát kandidoval a byl také členem městského i obvodního zastupitelstva. Druhým naším hostem je právník Adam Šoukal, který je krajský předseda České pirátské strany, je mu 27 let, je právník Lékařské fakulty Univerzity Karlovy a přestože pochází z Karviné, už 9 let žije v Plzni. Naším třetím hostem je Lukáš Tínovský, který je místopředseda Krajského sdružení Strany svobodných občanů. Je to 22letý student Fakulty aplikovaných věd, který pochází z Ostrova nad Ohří a v současné době žije v Dobřanech. V podstatě první otázka, která se týká právě referenda a vůbec těch celých příprav. Jak jste se dívali na tu přípravu referenda, jak jste sledovali snahy aktivistů vyvolat hlasování o tom, zda má nebo nemá stát na místě bývalého Domu kultury nové obchodní zařízení? Pane Domanický? Tak já na úvod tedy nejdřív jsem Petr Domanický, abychom se nepletli s bratrem. Pak si myslím, že je zapotřebí asi upřesnit jednu věc, a to je ta věc té architektonické soutěže. Ta architektonická soutěž podle mých informací tedy vypsána nikdy nebyla. Poté se uvažovalo, byla připravována, ale v podstatě nikdy nebyla vypsána, byla zrušena v podstatě dříve, než mohla být vlastně otevřena. Co se týká referenda a předcházející petice, tak můj vztah osobní k této problematice byl složitější a vyvíjel se. Mně se samotná petice příliš nelíbila, i když jsem nikomu ze svých známých nerozmlouval, aby podepsali, ale nelíbila se mi zejména ta druhá otázka, která se týkala v podstatě změny toho území v územním plánu na plochu zeleně, respektive na park, což mi přišlo velice nefér vůči tomu soukromému vlastníkovi, ať už tedy ten jeho záměr byl jakýkoliv. Proto jsem petici nepodepsal, ovšem ve chvíli, kdy se blížilo referendum, tak bylo jasné, že už jde úplně o něco jiného a pak jsem se tedy do té věci snažil zapojit a pomoci tomu, protože už jednak tedy tahleta otázka nebyla na programu dne a hlasovalo se jen o té první otázce, o v podstatě zabránění té stavby toho nákupního centra. A jednak šlo v podstatě to byl krajský soud, který řekl, že ta druhá otázka, podle níž by město mělo změnit ten územní plán, je nehlasovatelná a rozhodl o tom, že se bude konat právě jenom k té první. Tedy souhlasíte s tím, aby město učinilo všechno pro to, aby na místě nevzniklo obchodní zařízení? Takže jsem se snažil v rámci tedy svých možností trochu aspoň na pomoci tomu, aby referendum dopadlo tak, jak tedy nakonec dopadlo. Jaký byl postoj Plzeňské aliance
k této problematice? Myslím si, že velice podobný s tím mým, asi jsme to prožívali tam podobně a i ten oficiální názor byl blízký a v podstatě v referendu jsme podporovali vám. Pane Šoukale, jste předseda České pirátské strany. Jak Česká pirátská strana se stavěla k té přípravě referenda? Tak tam v prvé řadě my už jsme se nějakým způsobem zapojovali do té petice za to, aby vůbec nevznikl tady ten problém s referendem, když jsme nechtěli, aby Dům kultury byl zbořen, protože jak jsme se bavili i s architektem, panem Drubcem, který vlastně stavěl ten starý Dům kultury, tak sám do toho názoru, že není potřeba ten dům jako takový srovnat se zemí, že i ta konstrukce je stavěná tak, že pokud teda investor tam potřeboval mít obchodní centrum nebo něco podobného, tak se dalo pořád zachránit i ten systém, dejme tomu té koncertní síně, auly a podobných věcí a přistavět k tomu tedy jak to parkovací místo, tak nějaké ty obchůdky, takže nebyli jsme už od začátku v tomhletom příliš s městem zajedno. Ve chvíli, kdy nastalo referendum nebo petice za referendum, tak tam byl asi podobný názor, jako má pan Domanický a Plzeňská aliance. Problém typu investor něco zaplatil, něco si zajistil a my mu zajistíme to, že tam bude stát místo toho park a on ztratí 1 miliardu, taky nebyl úplně ideální systém. Ve chvíli, kdy to přešlo teda opravdu jenom do té otázky, udělat s tím něco pořádného a ne, aby tam zůstala jenom obrovská skleněná krabice, tak už se nám to také zamlouvalo víc, ale přiznávám se, že v téhle chvíli už jsme nebyli tak moc zapojení, jakoby v té chvíli, kdy jsme pomáhali zachraňovat ten Dům kultury jako takový. Takže názor stejně tak, že jsme hlavně brali za to, že referendum jako takové znamená, zastupitelská demokracie selhala, musela nastoupit přímá demokracie a ta samozřejmě zajistí možná i menší potíže investorovi, velké potíže městu, ale prostě občané se nějakým způsobem vyjádřili a město se k tomu musí postavit čelem. Pane Týnovský, vy zastupujete, vy jste místopředseda Strany práv občanů. Pardon, omlouvám se. Vy jste místopředseda Strany svobodných občanů a vy jste k tomu vydali stanovisko. Mohl byste ho v několika větách třeba shrnout, co je jeho obsahem? Tak to samozřejmě můžu. My jsme jako svobodní vlastně na výzvu Strany zelených, kteří požadovali, aby všechny strany se k tomu vyjádřili k této problematice, tak jsme tuto věc projednali a vlastně naše, když to se pokusím shrnout, tak v tom tiskovém prohlášení jsme poukazovali na 2, řekl bych, negativa, což je to, že se jedná o soukromý pozemek a tím pádem i o zasahování do soukromého podnikání, což se nám jako pravicové straně moc nelíbilo. Na druhou stranu uznali jsme, že asi největší problém než samotný investor způsobili právě politici, kteří právě, jak říkal pan Šoukal, selhali v té funkci. A takže nijak jsme, ani kdyby tomu tak nebylo, ale nijak jsme lidem neodpírali právo na toto referendum. Naopak v našem programu je koncept takzvaného lidového veta, což vlastně v tomto případě by znamenalo, že zastupitelé by byli nuceni automaticky odstoupit. Což si myslím, že by bylo i správné, protože přece jenom se ukázalo, a řada lidí to vidí, možná zastupitelé ne, že se ukázalo, že s nimi lidé nesouhlasí a že už neprezentují zájmy. Takže to by bylo potřeba a dále vlastně jsme se snažili lidem vysvětlit, že mají právo rozhodnout i stavbu zamítnout, ale je potřeba zvážit všechny ty negativa a to, že místo to může něco stát, anebo že může zůstat to místo takové, jaké je teď v současné době. Vy jste tedy v podstatě na jedné straně řekli, že svobodní jsou zásadně proti zasahování veřejné moci do podnikání. To znamená, že by lidé už neměli zasahovat do soukromého vlastnictví, ale zároveň jste lidem řekli, že můžou, protože se můžou rozhodnout tak, jak
chtějí, není to trošku populistické říct jim, my jsme sice jsme proti zasahování veřejné moci do podnikání, na druhou stranu nesouhlasíme s argumenty odpůrců stavby, s některými argumenty, ale na druhou stranu rozhodněte se, přece jenom neměla by ta strana mít jasnější stanovisko, jestli ano nebo ne. Tak je mi jasné, na co narážíte, ale tam spíš šlo o to říct lidem, že to právo mají. To jim nikdo neupírá, ani strana svobodných občanů, už se svého názvu jim to upírat rozhodně nehodlá. Nicméně jsme chtěli vyjádřit názor, že my sami nebudeme v té věci hlasovat ano a ani vlastně nevyzývali jsme, aby občané konali stejně. Chtěli jsme, aby měli právo rozhodnout, ale pokud možno, aby rozhodli ne, což se bohužel nestalo. To znamená, že vy s tím výsledkem, tak jak dopadlo referendum, nejste spokojení? Já si myslím, že ten výsledek má dost negativní důsledky pro město a není jisté, jestli vůbec to výsledek referenda stavby zabrání, anebo jestli způsobí, že to místo bude využito líp, než jak média psali, největší pískoviště ve střední Evropě. A proto nemůžu být s tím spokojen, protože teď vlastně místo toho, aby se vyřešil problém, tak vznikly další, co s tím, jak věc řešit vůbec. Nakolik si třeba myslíte, že mohl výsledek toho referenda mohla ovlivnit ta položená otázka? Protože často se lidé rozhodovali, korzo chci nebo korzo nechci, ale v podstatě odpovídali na otázku opačnou. Pokud chtějí korzo, museli volit ne, a pokud jsou proti korzu, museli volit ano. Nakolik si myslíte třeba, že tahle možná složitě položená otázka mohla mít vliv na ten výsledek? Mohla, samozřejmě, ale s tou otázkou nešlo nic dělat, ta byla už daná v podstatě od doby té podpisové akce. Prostě ta otázka musela zůstat. Ale já si myslím, že celý ten problém prostě stojí jinak a tam prostě na výběr byly dvě možnosti. Buď tam postavit to, co tam bylo naplánováno a s čím velká část odborné i v podstatě běžné občanské společnosti byla nespokojená, a je tudíž velmi pravděpodobné z objektivního pohledu, že to prostě není dobře, tak to by tam prostě vzniklo a v podstatě jak politici, tak městští úředníci tak by opět byli ujištěni po další takovéto velké kauze, že svou práci dělali dobře. Tak jako už se to stalo od roku 89 v řadě podobných kauz, ať už to bylo nákupní centrum na Rudné u Rondelu, nebo nákupní centrum na místě výstaviště, a tak dále. Takových kauz byla celá řada. V podstatě... Nemohlo tedy být v tom referendu lidé hlasovali ne pro nebo proti korzu, ale proti vedení radnice, proti radnici? To si asi musel každý zvážit sám, tak každý je prostě svéprávný a plnoletý občan, ale sám za sebe ten názor říkám takto a myslím si, že takto prostě ta otázka stála. Šlo o to říci tomu vedení města, a byla to v podstatě výjimečná příležitost říct tomu vedení města, neděláte to dobře. A prostě ten výsledek, ke kterému to vaše konání došlo, je špatně. A to, že to bude teď něco stát, to je možné, to už tak v demokracii je, že prostě je to něco za něco. Ale prostě pokud bychom hlasovali ne, tak máme naprostou jistotu, že tam prostě tahle věc, o které dobře víme, že je špatně, tak tam prostě vznikne. A ti, kdo to umožnili, tak budou prostě dál bez jakéhokoliv důvodu na změnu názoru, tak budou takovýmto stejným způsobem se chovat k dalším částem toho města. Budou na řadě další bloky domů, které přijdou zbourat nebo zastavit podobnými krabicemi. A ta argumentace o tom, že tam zůstane volné místo, vůbec by mi to nevadilo, kdyby tam zůstalo volné místo třeba 10 let. Tady je tolik volných míst v centru města, která jsou volná 20 let, 30 let. Okolí autobusového nádraží, okolí Cyrkové ulice a další lokality, které jsou mimořádně významné pro urbanismus města. A je to každému úplně lhostejné, že ta místa jsou volná a že by na nich mohly stát desítky domů a že by tam mohl pulzovat městský život.
A neexistuje na to ani žádná urbanistická studie na to, aby někdo připravoval nějakou realizaci, nějaké revitalizace toho území. A z vašeho pohledu architekta by byla vhodnější pro tento prostor nějaká zástavba, nemluvím teď o obchodním centru nebo obchodním středisku, nebo ta volná plocha? To není dobře položená otázka, podle mého názoru. Tak to prostě vůbec ten problém nestojí. Samozřejmě, že je možné tam udělat volnou plochu, je možné udělat tam zástavbu a obojí může být dobře, obojí může být špatně. Ale za celou tu dobu, kdy tohle území je nějak urbanisticky řešeno, to znamená od té doby, kdy se začala stavět regulace řeky, v podstatě těsně před první světovou válkou, to znamená zhruba před 100 lety, tak to území je nějak řešeno. Od samého počátku je dnešní americká třída plánovaná jako třída obchodní, protože je to prostě ta hlavní spojnice středu města s nádraží. Tak jako prostě v evropských městech nebo velkoměstech je zvykem, tak prostě na těchto spojnicích jsou ty nejživější obchodní třídy. Takhle byla plánovaná i ta americká, prostě to, co je z ní postaveno v tom předválečném období, tak takovýto charakter také má. Ale to neznamená, že je správně na toto místo postavit místo několika bloků domů jeden naprosto neprostupný monolit nákupního centra, který prostě má charakter stavby z periferie někde z okolí dálničního obchvatu. Teď tedy máme výsledek referenda. Plzeňané řekli, že město má zabránit vzniku obchodního centra na prostoru, který je ohraničen bývalým domem kultury Invest. To znamená, že v okolí, v tom meziprostoru, mezi poliklinikou a malým teskem teoreticky obchodní zařízení vzniknout může. Nesmí být pouze v tom bloku. Co má teď podle vás město dělat? Jaké má v ruce argumenty? Oni říkají, že to může město stát miliony korun. Jak by se podle vás mělo zachovat teď? Ano, město to bude stát miliony korun a je na to jednoduchá odpověď, za chvíli se platí. Vzhledem k tomu, že územní plánování v Plzni je prakticky nulové, tak tady prostě tahle situace dřív nebo později musela nastat. Že to nastalo tím způsobem referendem, je to jedině k údobu občanů, že je vidět, že když se o něco jedná a co je pro ně zajímavé a důležité, tak jsou schopni se zvednout a něco s tím udělat. Na druhou stranu, já nevím, už jenom ta situace, dejme tomu to OC Korzo. Ve chvíli, kdyby se postavilo, nečekám ani půl roku, okamžitě se ozve Tesco vedle, když se tady mohl vzniknout takhle obrovský monolit, co to bude znamenat pro nás obchodního hlediska, můžeme si to Tesco rozšířit. Už takovéhle plány na městě taky zazněly. Když se rozroste Korzo na obrovskou parcelu, tak Tesco je pořád jenom malinké, tak ho rozšíříme dvakrát. To, že někdy kdysi, ještě ani ne 5-6 let zpátky, se řešilo to, že americká bude pěší zóna. Když se tam postaví Korzo, za prvé silnice, která vede k Prazdroji, Sirkova, musela by se rozšiřovat. Stalo by to město neskutečné peníze, nebude to v řádech 100 000, budou to miliony, které budeme opravovat a přestavovat proto, aby investor měl dostatečné množství a prostor pro to, aby tam mohli jezdit lidi autama. Já nevím, jako jestli tímhle způsobem chceme, aby vypadalo centrum, tak pak je možná trošku problém jak v občanech, tak v zastupitelstvu a myslím, že jako to referendum udělalo takovou malinkou stopku, protože si řeknou i ti zastupitelé, opravdu si tady nemůžeme dělat, co chceme. A u toho Korza byl taky ten začátek poměrně jednoduchý. Město bez jakýchkoliv problémů šlo na ruku investorovi. Z jakého důvodu, nehodlám spekulovat, dokážu si představit proč. Bylo tam několik pozemků, které městu pořád patřily, mohli nějakým způsobem komunikovat s tím investorem, nějakým způsobem dožadovat to, aby na tom místě vzniklo něco funkčního, nejenom prostě obchodní centrum, ale nebyl tam vůbec žádný problém. Prostě se prodalo veškerý majetek bez problémů. Město stále vlastní několik pozemků, bez níž nemůže investor žádat o územní rozhodnutí, pronajalo mu je a argumentuje tím, že investor, dokud nesplní regulační podmínky, které město stanovilo, nemůže stavět. Tak jako zase je to o tom, že to město postaví nějaké regulační podmínky, ale tomu investorovi pořád je to nastaveno takovým způsobem, my vás tady chceme
a zajistíme všechno pro to, aby jsme vás tady dostali. Ano, regulační plán uděláme, ale ten investor vždycky nějakým způsobem je schopný ho splnit. Tady je jenom malinká ukázka mrakodrap na americké. Vím, o čem mluvím, jeden z našich členů bydlí přímo v tom domě, v tom mrakodrapu. Vím, že řešili několik let základní problém výměna oken. Je to drobnost, ale ukazuje to přesně fungování města. Zatímco když se postavil dole McDonald, ten může být pořád úplně v plastu, nikomu to nevadí, město to bez problémů schválilo, zatímco samozřejmě občané jsou jednotlivci, kteří popravdě řečeno pro město evidentně nejsou tolik důležití, tak ti s tím měli samozřejmě neskutečné problémy. Pan Domanický chtěl Myslím, reagovat že na... Ano. si dovolit, protože pánové tady docela dlouho mluvili. Jestli bych na to mohl reagovat. Jednak sice nejsem architekt, ale musím říct, že nápad pana Domanického, že 10 let by tam bylo pískoviště a nebylo by to špatné, tak se mi poněkud nezdá jako laikovi. Potom přijde mi, že tady je hodně často i vlastně v prohlášení Plzeňské aliance je dost naznačována korupce, která ale podle mého názoru nebyla v tom případě vůbec nutná, protože šlo o standardní vlastní řízení k demolici, regulační podmínky byly stanoveny, právě jak už bylo řečeno. A nebylo vlastně, já nevím, pokud pánové na to mají důkaz, nebo Plzeňská aliance, která s tím přišla, že začala, tak by určitě bylo správné s nimi přijít, ale nemyslím si, že by tam byl někde nějaký nestandardní postup. Samozřejmě mohl být, ale nemyslím si, že byl potřeba. Město podle vás udělalo tedy všechno to, co bylo v jeho silách v tuhle chvíli, aby nějak změnilo vizáž nebo vzhled toho centra? Tak nevím, jestli udělal úplně všechno, co mohlo, to samozřejmě asi neudělalo, protože ten výsledek referenda toho odpovídá. Ale byly jednání města s investorem, kdy došlo třeba k vizuálnímu rozdělení té budovy, což samozřejmě pro aktivisty nebylo dostatečné, protože připadalo mi, že by byli nejspokojenější buď kdyby tam nebyl žádný dům, anebo nejlépe, kdyby tam byl park, což také podmínky se moc diskutovat nedají a ani nějaký kompromis investor asi vůči ním nemohl dopustit, protože by na takovém pozemku asi nic nevydělal. Navíc bylo tady řečeno panem Domanickým, že ta první otázka mu nevadila a zároveň řekl, že americká je obchodní třídou už od počátku, ale podle krajského rozhodnutí tak na tom pozemku po DK Investu už nesmí vzniknout žádný obchod, byť by to byla malá pekárna, přímo se tam píše, což dost tu obchodní účel americké dost kazí, když takový velký kus plochy nesmí být zaplněn jakýmkoliv kránkem, byť se to ničí. Pan Domanický. No, já už si ani nepamatuju, na co všechno bych teďka měl reagovat, ale musím zareagovat ještě i na jednu věc, která s tím úplně nesouvisí, a to je ten mrakodrap, který tady byl zmiňován, protože z vlastní zkušenosti, protože jsem pracoval v památkové péči v době, kdy se právě ta problematika těch oken řešila, tak vím, jak celá ta záležitost byla, prostě je to trošku jinak. Budova takzvaného mrakodrapu je kulturní památkou v době, kdy se upravovalo přízemí pro McDonald's v plastu, tak ještě tou kulturní památkou nebyl. A stal se jí a od té doby tak prostě se k té budově přistupuje jako k památce a proto se všechny další úpravy řeší už tak, jako že to ta památka prostě je. A bude se tak řešit i s tím McDonaldem do budoucna. A zpátky k tomu, že jsme někde naznačovali něco o korupci a nevím, odkud čerpáte. Z vašeho prohlášení, Plzeňská aliance, ano. Pod tím je váš článek přímo od vás a tam se najde, že až podezřelé město a investor Investor i zástupci města se nás snaží přesvědčit, a to až v nápadné jednotě, že jako náhrad Domu kultury Invest na americké třídě na výběr ošklivá a hloupá bedna nákupního centra nebude nic. A z toho plyne tedy co? No tak říkáte tam, že až nápadně se shodují, tak, tak jako mně to přijde naznačení. Ale jako já si myslím, že se nápadně shodují. Ale jako já si myslím, že ten problém je úplně někde jinde. Tak můžeme to samozřejmě rozvést. Ten problém je prostě u toho, že to město na samém počátku prostě nemělo žádnou koncepci, co s tímto území. Podobně jako nemá koncepci pro celou řadu dalších území. A to si myslím, že je základní problém Plzně
že prostě ten investor sem přišel nově a v podstatě přišel jsem s tím, že tady platí územní plán, který tam prostě umožňuje postavit na to místo menší domy s obchodním třeba parterem a třeba s byty, nebo menší obchodní domy, jako je naproti třeba Hanách. Ale současně tam také umožňoval postavit takovýto obrovský obchodák, v podstatě, který do toho centra vůbec nepatří. Protože je to prostě územní plán, který řeší jenom plochy a jejich využití. A v podstatě žádná další dokumentace, která by byla podrobnější, tak pro to území neexistovala. Takže ten investor prostě přišel na zelenou louku. A samozřejmě, že je v tom částečně nevinně, částečně ovšem to, co předvedl, tak svědčí o tom, že tomu místu prostě žádnou příliš velkou péči nehodlal věnovat. Prostě i ten obrovský obchodák bylo možné vyřešit nesrovnatelně lépe a myslím si, že v českých městech už jsou i vidět realizace, které prostě takovéhle obchodáky mnohem zdařilejším způsobem dokážou zrealizovat. To rozhodně tenhle případ nebyl. A jsme u té druhé podstatné věci a to je to soukromé vlastnictví. Já prostě opravdu jako nemůžu přistupovat na argumentaci, že prostě pokud někdo má někde nějaký pozemek, takže přece jeho právem si na něj postavit, co chce. To prostě funguje v zemích třetího světa a také ta města tam tak vypadají. Ale prostě v Evropě a v zemích, řekněme, naší terminologií a našimi zvyky vyspělých, tak prostě od středověku platí nějaká pravidla. A každý samozřejmě se svým majetkem může nakládat, ale v intencích těch pravidel, která zaručují určité jistoty i pro ty lidi okolo. To znamená, že prostě ve chvíli, kdy ten investor by si na svém pozemku postavil, co by chtěl, tak on samozřejmě poškozuje, pokud tam postaví něco, co není vhodné pro to území, tak poškozuje vlastníky všech těch nemovitostí v okolí. A to musíme taky zohlednit. Že prostě ve chvíli, kdy tam vznikne obrovské nákupní centrum, tak majitelé, kteří tam mají prostě domy třeba 100 let na okolních pozemcích, tak třeba hůře pronajmou své obchody. Hůře se zákazníci k nim dostanou, zhorší se prostředí v okolí jejich domů, protože prostě samozřejmě se zvýší automobilový provoz a tak dále a tak dále. A od toho je územní plánování, které svým způsobem existuje od toho středověku. A myslím si, že v posledních staletích, alespoň tedy tak 2 posledních staletích, tak už existuje na poměrně vysoké úrovni a je možné prostě ta města řešit jiným způsobem, než že budeme skládat prostě z pokusů a omylů prostě toho, co si kdo postaví na svém pozemku. Je řešením v tuhle chvíli, územní plán existuje, není žádný regulační plán. Jedním z těch kroků, který navrhují aktivisté, je, aby město vytvořilo regulační plán. Na to, aby tím dalo jasná pravidla, jak může investovat vysokou stavbu, jak může vypadat ta stavba a tak podobně, jak může postupovat. Je opravdu to nejlepší řešení vytvořit ten regulační plán teď takhle narychlo? Není. Nejlepší by bylo, aby už existoval 20 let. Ale ale pokud by se v referendu řeklo ne a ten obchodák by se tam postavil, tak by neexistoval ještě dalších 20 let pro žádnou další území. Protože prostě by nebyla ta vůle, nebyl by prostě pokud nevznikne ten tlak, ta potřeba, tak prostě ti politici a ti úředníci sami od sebe nebudou měnit své názory, které mají 25 let pořád prakticky téměř stejné. Můžeme na to zareagovat, protože jednak jste tady poměrně ostře se opřel do toho soukromého vlastnictví a zároveň jste řekl, že jsou územní plány, které jsou již vystavené. Ale třeba ten obchodní dům, tak ten územní plán, jak už jste taky sám řekl, neporušoval. Takže my jako svobodní neříkáme, že by, jak jste řekl, měli města vyrůstat formou pokus omyl, ale přece máme daný územní plán, podle kterého každý musí jednat a navíc pak je ještě územní řízení, kde může město nějakým způsobem ovlivnit to, co na tom místě bude stát, jestli to bude blouk nebo obrovské obchodní centrum. To všechno se dá ovlivnit a není proto potřeba upírat nějak soukromí vlastnictví jako právo těm vlastníkům a investorům. To je jedna věc. A druhá věc je, že
nemyslím si, že by bylo potřeba, aby město mělo plán, co bude na místě, když se tam něco zbourá, tak co tam teda místo toho vznikne, protože přijde mi nesmysl, že by na radnici se zabývali tím, že co když někdo si zbourá svůj dům někde na Košutce a bude si tam chtít postavit obchodní dům, tak teď si mu to tam povolíme nebo nepovolíme. Že asi nepřijde mi smysluplné, jakoby, teď samozřejmě v rámci toho OC Korza tak je potřeba říct, co dál, co tam může být, ale nemyslím si, že by se mělo řešit celoměstský nějakým regulačním plánem, co kde smí být, když tam zrovna nebude to, co tam teď ale trošku rozdíl mezi Košutkou a centrem města nejcentrovatějším, v podstatě cenější parcela, než je po domě kultury, tak ve středu Plzně není. A taky se k ní tak předchozí vedení města za Rakouska-Uherska, za první republiky a ještě krátce po válce chovali. A dokonce i ty komunistické projekty, které nebyly nějak slavné, tak se pořád k tomu území chovali tak, že je to prostě součást centra a že je zapotřebí, aby tam stály stavby minimálně celoměstského, ale spíše regionálního významu. A tohle, co tam je teď, tak to je prostě totální anarchie urbanistická, to je prostě jenom vytěžení té tržní hodnoty toho místa. A to, že prostě by město nemělo říkat, město by samozřejmě mělo říkat, protože pokud nebude říkat, tak prostě ten územní plán je tak obecný, že pak není šance, aby v tom městě vznikl nový veřejný prostor. A jako já vůbec nejsem zastáncem toho, aby město říkalo, že ta budova má mít prostě římsu 21 metrů vysoko a uliční čáru tak a zaoblené nároží a na něm věžičku. Vůbec ne. To město by mělo v první řadě definovat veřejné prostory, protože ty veřejné prostory dělají to město. A ty veřejné prostory jsou těmi prostory, které to město by třeba výhledově od toho soukromníka mělo vykoupit, aby se staly jeho prostory. Ale současně to město nemůže tomu investorovi jednoznačně říkat, tady uděláte ulici, tady uděláte náměstí, ale mělo by mít jasná pravidla, že tam na takto rozsáhlém území mezi nádražím a historickým jádrem nějaký takovýto veřejný prostor vzniknout má, ale nic takového město nedefinuje a nejenom na tomto místě, ale ani na dalších místech svého centra. Tak to není problém jakoby toho soukromníka, že to tam staví, ale spíš místa, že to povoluje, jako na to se ano, to je pravda, problém Korza je v první řadě problém města. Ale říkal jsem, já bych toho soukromníka úplně neomlouval, protože to, co předvedl tím projektem, tak dokládá, že prostě se příliš nesnažil o vyřešení toho úkolu adekvátně tomu významu toho prostoru. No, já jenom poslouchám z obou stran a je to přesně ten systém. Na jedné straně řekneme, ano, ten územní plán tady je, ten územní plán je obecný, není ideální a proto to investor si mohl dovolit postavit cokoliv. Ale tak pak je přece problém v územním plánu. Říct, my ten územní plán máme, tak kde je vlastně problém? Územní plán existuje, ale územní plán je špatně, tudíž pak vznikají boty typu referendum o OC Korzo. Takže ve chvíli, kdy územní plán bude funkční, kdy bude regulační plán funkční, tak jak říká pan Domanický, že teďka regulační plán není. Neznamená, že řekneme, tak na 20 let to ještě necháme ustát a ono se za těch 20 let, dejme tomu, stane ještě 2-3 problémy a pak teprve začneme něco s tím dělat. Že nebylo 20 let zpátky, to je samozřejmě problém a chyba, ale teďka už prostě se s tím musí začít něco dělat. Co se týče té otázky, která byla položena, občané řekli vedení města, laicky řečeno, udělejte všechno pro to, aby na místě nevzniklo obchodní centrum. Není to natolik, nevím, možná jednoduše nebo obecně položená otázka, že v podstatě město může dělat všechno a nic a může říct, my jsme se snažili, my jsme udělali, ale ono to nešlo? No, jako z právního pohledu ono není zase tak jednoduché udělat otázku na referendum tak, aby ta otázka byla položitelná. Pokud ji budeme příliš konkretizovat, tak vždycky může přijít někdo, kdo ji bude rozporovat. Ve chvíli, kdy je zase příliš obecná, tak je samozřejmě ten problém, že město řekne, my jsme se snažili v rámci obecnosti této otázky, jsme ji splnili, bohužel to nedopadlo tak, jak si vlastně všichni pod tou otázkou představovali, ale tak to je prostě postavené a máme nějaká pravidla hry a v nich prostě musíme umět hrát.
Tak já už jsem říkal, že to zakazuje vlastně veškerý obchod na tom prostoru. To zakazuje to opravdu, tam je, že město má udělat všechno, co je v jeho moci. Proti obchodnímu zařízení. Proti obchodnímu zařízení. A Nemůže se opravdu stát, že město řekne, ale my jsme se snažili, my jsme udělali tohle a tohle, ale nešlo tomu zabránit. tak stát se to samozřejmě může dokonce. Byl byste rád? Myslím si, že takovým stylem, kdyby došlo ke stavbě, by nikdo nebyl rád. To určitě ne. Podle mého názoru spíš mělo dojít k nějaké dohodě, k nějakému kompromisu, tak aby třeba půlku toho pozemku zabral nějaký obchodní dům a půlka byla veřejné prostranství. Ale aktivisté to hnali až prakticky na dřeň, když to takhle řeknu. A Měli jinou možnost? já myslím, že měli, protože například proběhl posudek o dopadu na životní prostředí, kde se může vyjádřit každý, ale nijak se tam jako neozvaly patrně žádné hlasy, které by nějak proti tomu vystupovaly. A Na tom jednání byly desítky lidí a aktivisté sami, kteří tam vznesli několik připomínek, ho nazvali fraškou, že v podstatě oni řekli své názory, ale ten, kdo posuzoval vliv stavby na životní prostředí, přešel, že jsou nedůležité, něco podobného. tak, Z jejich pohledu tento bod splnili, ale nepomohli jim. tak ono to je otázka toho posudku, jakým způsobem se vede, ono je to dost benevolentní, to samozřejmě se tohle může stát. Ale myslím si, že byly určitě jiné cesty, jak to řešit. Bylo třeba tlačeno město, aby ty pozemky, které jsou pronajaty, neprodávaly. A určitě bylo možné spíše považovat nějakou diskuzi, než třeba diskuzi za účasti některých aktivistů, než přímo tlačit referendovou otázkou to, že tam nesmí být jakýkoliv obchod. A abych se vrátil k tomu, jak jste se ptala, jestli to město nemůže přejít jen tak ono město to přímo naznačuje, když se člověk podívá na stránky, které pro to zřídilo, kde vlastně to dokumentu, co se stane, když Plzeňané řeknou ano, tak tam je naznačováno, když změníme územní plán a i když uděláme regulační podmínky, tak on ten investor stejně může stihnout dřív, než se tohle vyřeší územní řízení a pak už všechny ty další věci budou muset respektovat územní řízení. A město asi takového kroky naznačuje, nevím z jakého důvodu, jestli předtím varuje, ale spíš se obávám toho, že asi za rok a půl budou volby do Plzně, do plzeňského zastupitelstva a ono to územní plán se stejně nestihne dřív, jak za rok změní. Takže se bojím, že to nějakým způsobem teď se budou politici tvářit, že s tím něco dělají, ale už to nechají tak dovoleb vyšumět a nejsem si jist, jestli nově zvolené zastupitelstvo bude akceptovat rozhodnutí referenda, protože není nikde stanoveno, jak dlouho musí referendum platit. Referendum platí do té doby, než o něm znovu rozhodne. Tak je to výklad, ale pokud jsem se dobře informoval, tak není to přímo napsáno v zákoně o místním referendu. Je tam pouze napsáno, za jak dlouho se může konat referendum o té samé věci, to je za 2 roky. Ale samotná doba, jak dlouho, jestli musí příští zastupitelstvo to akceptovat nebo nemusí, to tam stanoveno není. A myslím si, že určitě komunální volby jsou lepší prostor a užitečnější pro to, aby lidi řekli zastupitelstvu, děláte to špatně, než jim zakázat nějakou budovu. Pane Šoupole, vy správně hlediska nechcete reagovat na tu platnost toho referenda? No, já vidím jako celkově účelovost v tom říct, politici se mohli dohodnout s investorem, nebo teď se můžou dohodnout, nebo aktivisti se měli dohodnout s městem. Tady všechny tyhle ty věci samozřejmě proběhly. Říct, oni vlastně chtěli jenom za každou cenu referendum, chtěli to za každou cenu zaseknout na parku, to je jako ten člověk, který se v tom aspoň trošku pohyboval, nemůže něco takového říct, protože to prostě není pravda. Říct, že aktivisté se nesnažili všemi dostupnými prostředky, samozřejmě se snažili a referendum bylo to finální, to dá se říct nejhorší, ale byla to vlastně ta poslední zábrana předtím, než to skončí tak, jak nikdo nechtěl. Takže jako říct, nesnažili se dohodnout, nesnažili se žádným způsobem
nějakým způsobem rozhodnout dříve, než to došlo do referenda, to prostě není pravda. Tak ale když si přečtete tu druhou otázku, tak ta není zrovna kompromisní. A jediné, co se jakoby aktivistům povedlo dohodnout, bylo to, aby město ty pozemky plné zatím neprodávalo. A jinak, samozřejmě já jsem do toho nebyl zapojen, takže snažili se, ale podle mě, nebo na mě zvenku to působilo tak, že se snažili zabránit té stavbě jako takové, než aby se snažili nějakého kompromisu. No, ale jako, jaký je kompromis? To se jako měla prostě půlka té stavby, nebo prostě tak buď se tam postaví stavba, která je špatně, anebo se tam postaví jiná stavba, ale jako nedovedu si představit kompromis, jako ze špatné stavby. Jako. Tak proč byste vycházeli z té špatné stavby, tak když když byli tady vlastně máte špatné stavba, tak... Ale dokonce ani teď, když to referendum dopadlo takhle, tak to město nevykazuje žádnou velkou iniciativu, aby to k tomuto výsledku spělo. Natož předtím, když si byli téměř jistí, že to dopadne obráceně do referendum. Tak předtím město vyjednávalo jednak. A co vyjednávalo? Tak prosím vás, viděl jste ty návrhy, co ten investor ten rok nebo rok a půl nosil? Vždyť je to pořád tatáž budova, jenom se na ní mění ty panely, kterými je obložena a mění se barvičky. Ale jinak dokonce půdorysy, které k tomu investor přikládal, jsou úplně stejné a ani neodpovídají těm nejnovějším fasádním panelům a barvičkám. Ale prostě tam k nějakým změnám, jako jak investor neustále opakoval a opakuje, jak vychází městu vstříc a jak vychází občanům vstříc, ty změny jsou naprosto detailní a kosmetické. Ale prostě je to pořád úplně stejná bedna. Tak ono, ten půdorys zůstal stejný a mění se ty vnějšky, ale například byl dovnitř přidán kulturní sál, byl snížen počet parkovacích míst, takže určitě nějaké jednání. Kulturní sál, který tam může v dokumentaci být, ale vůbec nikdo nezaručí, že tam bude i po realizaci. Sportoviště na střeše, které je na soukromém pozemku, to znamená, že se může ve velmi krátké době po dokončení, pokud tam vůbec někdy vznikne, tak se může změnit něco úplně jiného. Ale to, jak se ten dům chová k tomu městu, tak tam se nezměnilo prakticky téměř nic, kromě těch pár barviček a delších okýnek v těch panelech, kterými ten dům měl být obložen. V současné době máme rozhodnutí Plzeňané řekli, ale co bude dál? Objevují se názory, že Amadeus investor vyhrál tak jako tak. Tím, že se nebude stavět, možná vyhrál ještě levněji, protože má nárok na nějakou náhradu, může se stát, že vysoudí nějakou náhradu škody. Objevují se i názory, že Amadeus může bez ohledu na výsledek referenda začít stavět a v podstatě může čekat jenom na to, zda město opravdu bude činit ty kroky proti. Co teda teďko bude dál? Co může město udělat? To se asi ptáte těch, kdo jako moc nerozhodnou. Jasně, ale jaký je váš názor, jak by třeba postupovala Česká pirátská strana, jak by postupovala Plzeňská aliance, jak by postupovala strana svobodných občanů v případě, že oni by seděli v tom zastupitelstvu a měli by teďko nějakým způsobem zaujmout postoj a nějakým způsobem se začít chovat nebo začít možná vyjednávat s tím investorem. Co by bylo tím prvním krokem, který byste udělali? Tak prvním krokem asi by bylo zabránit toho, aby to město stálo peníze, na které nemá. Protože město samo prohlásilo, že 400 milionů, což je takový minimum, které může za ten pozemek dát, prostě nemá a je to pro ně největší riziko, jaké si může dovolit. Takže to by bylo asi první věc. Jak by se dalo zabránit tomu, že město zaplatí těch, se mluví o zhruba 260-270 miliony za ty pozemky? Ono, já vás opravím, ty pozemky stojí 263 milionů, ale plus investor řekl, že bude minimálně chtít ještě 330 milionů za demolici. Takže to už jsme na miliony, které město ani nepokládá za nejvyšší riziko, ale pokládá je až za touto hranou. Takže tomu by se mělo zabránit nejprve, abych odpověděl, jak tak určitě nějakou diskuzí s investorem, buď odložením toho projektu, ale každopádně by si město prostě si nemůže dovolit ty pozemky odkoupit, takže buď by se musel vyjednat nějaký nový účel těchto pozemků za účastí investora, což
si nedovedu představit, byť třeba někteří aktivisté poukazovali na to, že tam může být nějaký bytový dům s kancelářemi, ale nevím, každopádně si myslím, že prvotní věc svobodných by byla diskuze s investorem, aby město nebylo nuceno ten pozemek odkupovat a potom asi přizvání si nějakého architekta, který by se účastnil jednání s investorem, tak aby tam nevzniklo něco, co odborná veřejnost nepovažuje za dobré. Co by udělali Piráti? No, já jen hnedka jedna věc, která tady probíhá celou dobu a přijde mi to trošku, to slovo aktivisté, mně to trošku přijde, jako když to pan Tinovský říká, jako sprosté slovo. Jo, já třeba 13 000 nebo 14 000 občanů, kteří podepíšou petici proti referendu nebo za referendum, nepovažuji za aktivisty, ale považuji za občany, kteří žijí v tomto městě a chtějí s tímhletím městem dělat něco. Nevím, jestli aktivista je prostý slovo, tak v pořádku, ale myslím, že většina lidí i tady jsou aktivisti, protože proč vlastně děláme nějaké debaty, když vlastně nejsme v zastupitelstvu, nikoho vlastně nemusíme zajímat, ale takže jako aktivismus jako takový neberu pořád jako sprosté slovo a nikdy jsem nebral a nikdy brát nebudu. Můžu jenom na to vám reagovat? Můžete. Já vám to skočím, protože já jednak jsem neřekl, že aktivista je sprosté slovo. Zní to tak? Jednak nepovažuji všechny občany za aktivisty, kdo hlasovali v referendu ano. Spíše za aktivisty považuji přípravný výbor referenda a to jsou sice lidé, kteří tady v tomto městě bydlí, ale jsou například spojení s Národním parkem Šumava, kde není problém najít Martina Marka, vedoucího aktivistů na stránkách strany zelených, jak je připoután ke stromu během těch vlastně protestů proti kůrovci. Pojďme možná zpět. Takže proto jsem jakoby možná to nějakým způsobem akcentoval špatně, ale rozhodně to nepovažuji za sprostý slovo. Pojďme těm krokům, které by udělali Piráti, kdyby oni měli teď tu moc a měli by zaujmout nějaké stanovisko. Tak samozřejmě v tuhletu chvíli, tak jako v jakémkoliv právním sporu, není jiná možnost než dohoda stran. V chvíli, kdy ze strany města samozřejmě musí dojít k určitému tlaku na investora, přiměřenému tlaku, aspoň v tuhletu chvíli, na to, aby se opravdu něco teda s tím prostorem dělo. Jak říkal pan Tinovský, nějaký architekt, tohle mě trošku děsí, protože nějaký architekt tam ve městě vždycky je a nevypadá to, že by to mělo nějaké výsledky. Takže ne nějaký architekt, ale pokud možno renomovaná skupina architektů, která se jak věnuje Plzni, nebo se věnuje aspoň prostorům historických čtvrtí měst. Ti si myslím, že už budou mít nějaký názor a budou schopni aspoň základně říct, co je tam možné s tímhletím prostorem udělat. Nějaký architekt, jo, to je nějaký právník, nějaký inženýr, takhle bych to nebral teda. Takže jako z tohohle pohledu to vidím takto. Dohoda a samozřejmě určitý tlak, který musí město vyvíjet, ať chce nebo nechce. Pan Dovanický za Plzeňskou alianci. No, tak v první řadě dvě věci. Ta jedna z dlouhodobějšího horizontu, poučit se, aby se to už neopakovalo. A to, ať to dopadne jakkoliv tady na tom místě, jestli se tam postaví to, co se tam mělo postavit nebo ne, ale aby už se to neopakovalo na jiných místech. To je to nejzásadnější. A ta druhá věc, která se týká přímo tohoto místa, je samozřejmě ta diskuze. A ta diskuze, jak už tady zaznělo, podle mého názoru není nic jednoduššího oslovit dva architektonické týmy, které v loňském roce uspěly v urbanistické soutěži na širší centrum Plzně, se kterými město spolupracuje na tvorbě nového územního plánu, a zapojit je, případně vyzvat i další z těch, kteří se třeba účastnili té soutěže a uspěli v ní, anebo úplně další architekty, a vypracovat třeba několik variant, urbanistických variant pro tohle území, a samozřejmě ideálně ve spolupráci s investorem, pokud bude ochotný, a pak samozřejmě s tím investorem jednat dál, jestli bude ochotný tohle tam zrealizovat, jestli si z toho vybere, nebo nějakou modifikaci tohoto řešení. A pokud ne, tak pak samozřejmě je tady ta varianta, že ten investor toho může postavit jenom část a část může skutečně to město odkoupit, ale abych to neviděl jako takovou tragédii, tak město prostě ty pozemky odkoupí, i kdyby si na ně mělo půjčit, a zase je prodá tomu, kdo tam postaví to, co bude v tom urbanistickém plánu. Takže
pokud prostě nebude ochoten to tam postavit ten současný investor, tak tam postaví jiný investor, jako v čem je problém, jako a ty pozemky se jedině zhodnotí, pokud to území bude mít jasná pravidla. A to se vrátím k tomu pískovišti na 10 let. Města se staví na staletí a velmi těžko se v těch městech, když se něco udělá špatně, tak se to mění. Proto to musí být velmi dobře rozmyšleno. A proto tam budu mít radši 10 let pískoviště, abych tam potom měl dalších 200 let dobrou zástavbu, pěknou novou čtvrť, než abych tam letos postavil za každou cenu budovu, o které už 3 roky vím, že je špatná a že mi na 100 let to území nejenom zacpe, zablombuje, devastuje, ale ono to bohužel funguje ještě hůř v tom urbanismu. Oni tyhle ty nepovedené stavby, které do toho centra funkčně nepatří, tak oni ovlivňují i to okolí. To je výborně vidět na té plaze, to je výborně vidět na té Roudné, to je výborně vidět na parkovacím domě na Rychtářce. Že prostě ty domy přinášejí do centra města charakter periferie. A prostě neiniciují zdravou obnovu těch poničených částí toho centra, ale iniciují přesně pravý opak, aby se v tom pokračovalo, aby se prostě do centra stavily hornbachy a další stavby, které nic proti nim, ale nemají co dělat v centru města. Poslední otázka na každého z vás. Věříte tomu, že se opravdu podaří zabránit tomu korzu, nebo ať už se bude jmenovat jakkoliv, tomu obchodnímu centru v té dolní části americké? Prosím o stručnou odpověď. Pan Šoukal? No, já si myslím, že bohužel je teďka míč na straně města a bude čistě záležet na zastupitelích tohoto města, jak s tím způsobem naloží. Zatím to vidím spíš ne, bohužel. To znamená, že tam nejspíš vznikne nějaký podobný... Něco podobného, ano, nemyslím si, že vznikne úplně přesně kopie OC korzu. Pan Novanický? Já si myslím, že tenhle problém, a ne tenhle, souvisí s tím, jestli ty představitelé toho města chtějí pochopit, co jim ti občané chtějí říct. A já se za celou tu dobu obávám, že ti politici, ti úředníci nechtějí pochopit. A myslím si, že něco v nějaké kosmetické obměně, jak ten investor chce, tak si tam nakonec prosadí. Otázka je, jestli se to město poučí aspoň pro ty další případy. Pan Týnovský? Já si taky myslím, že ne, a myslím si, že rozhodnou asi příští volby o tom, co vlastně, jací zastupitelé na místu stanou a jak budou nakládat s tímto prostorem. A to bylo poslední slovo naší dnešní debaty. Já všem zúčastněným děkuji za to, že přišli, za to, že si tady s námi povídali a těším se příště. Naschledanou. Tak.